celé historické epochy byly pojmenovány podle materiálu, který v té době znamenal rozhodující krok ve vývoji. Doba kamenná, bronzová či železná. Dnes by tato volba nebyla snadná. V každém případě by sem patřil křemík. Proč zrovna křemík? Prvek, který tvoří více než polovinu zemské kůry? To proto, že má vynikající vlastnosti pro integrované obvody všech typů. Ale má také jednu podmínku. Musí být monokrystal a nesmí obsahovat ani jeden atom elektricky aktivních nečistot na 1 miliardu atomů křemíku. A to není jednoduché. Scházíme se vlastně zase nad měřením kolem problému arzenu na křemíku. Hovoří inženýr Štverák, kandidát věd, vedoucí odboru radionuklidových metod. Minimálně 15 let. Existoval tady v pravěku jako přesličky, pak jsme měli elektronkový počítače a co nás čeká teďka? Přes germánium? Co to bylo za materiál? To by si vzal více na vzpomínky dzisiaj. Docent doktor Vališ, vedoucí odboru jaderné chemie a techniky, Varšava. Ještě dnes mám v skrini taký siemensovský tranzistor, který má priemer okolo 1,5 cm. Táto miniaturizácia sa začala prakticky od kremíka. A zrejme, ešte niekoľko rokov budeme odsúdení na kremík. Teploty pri aktivácii v jaderném reaktoru. Podívej se, jaké máme spektrum u nás a jak vychází obsah arzenu podstatně nižší na počátku, řekněme v tom prvním mikrometru podle teorie. Tak, s tím, že věř, to je zpráva i... Ano, ale to je záležitost samotné fyziky javů, které vznikají například tu. V této povrchové vrstve máme napětí koncentrácie trocha jiné, jako je uprostřed. Jednotlivé prvky se musí neustále proměřovat. Metodou odporu šíření se zjišťuje koncentrační profil elektricky aktivních příměsí v křemíkové destičce. Tady, teď ale pozor, stačí jediné smítko prachu a vyvolá nežádoucí poruchy. A to jsme teprve u vytváření vnitřních struktur a kontaktních vrstev. Difuzní pec se řídí mikroprocesor. Sleduje toleranční pole 0,5 stupně Celsia v zóně až 1200 stupňů po dobu až 100 hodin. Pod působením elektronového děla se různé materiály odpařují a tak ve váku vytvářejí kontaktní vrstvu na křemíkové destičce. A opět mikropočítač dodržuje nastavený režim, měří tloušťky jednotlivých vrstev, které se pohybují v několika mikronech. To je zpráva jedna, poza tím, no zavše věř, zdejmování pěrších... Vrátíme se ještě na chvíli k tomu, co nás čaká dnes. Veď je před nami nový 5-ročný plán v rámci Rady vzájemné hospodářské pomoci. Spoločná práce so Sovětským zvezom, s Německou demokratickou republikou a s vámi predovšetkým. Pec se z ingoty a válcovací tratě řídí mikroprocesory. Díky křemíkovým destičkám. Jejich obsahu, který tam vložili lidé. Miniaturní destička s maximálními požadavky. Monokrystal křemíku. Byli to vědci, inženýři a dělníci, kteří předložili své specializace, spojili výzkumy, vyměnili si názory a našli společné řešení. A v tom je ten půvab. A tam se právě dosahují nejlepší výsledky. Priateľské vzťahy išli tak ďaleko, že mi včera dcera oznámila, že nadíde čas a ty prídeš pracovať do Poľska. No práve tady z toho vyplýva určité možnosti vzniku spolupráce, kde sa lidi bezprostredne poznají v improvizovaných podmínkách v terénu a pri vlastní práci. Je jedna forma, že sa lidi poznají pri konferencii, taková ta legální bíře, ale ta nejlepší základna pro spolupráci je bezprostředně při práci a venku. No a co se týká lidské spolupráce,
Já mám dojem, že Roztomilý například bylo to, když jsi mi zase pomohl s tím, abych poznal, jak vypadá rak. Když jsi naučil chytat raky. Tak, vlastně. A ryby. Áno, sú to veci príjemného zázemia. A z tohoto zázemia sa potom rodí ozajstná srdečnosť a priateľstvo. A potom tieto domáce podmienky spoločne vytvorené sa odrážajú v celej našej spolupráci. Integrované obvody a polovodičové součástky usnadňují navigační činnost letadel. Vyhodnocují parametry. Připravují koridory. Ale na obzoru se už objevuje galium arzenit, arzen selén, chalkogenní skla, bublinkové paměti, gapolínové granáty. Materiály, které časem opět všechno změní, budou rychlejší, výkonnější a spolehlivější. Tak víš, často se zastanávám, myslím nad tím, často přemýšlím o tom, koľko je ještě problémů mimo technických. Doteraz jsme hovorili o problémoch vědeckých, ale koľko je tých, které stojí mimo vedy, které treba riešiť, koľko treba úsilia, spoločného úsilia, aby jsme usporiadali svět, aby jsme s úspěchem bojovali so všetkými ťažkosťami, s ktorými sa my v našich krajinách, ale aj všetci na celom svete, každý deň stretávame. Ale na celom svete spotykáme sa na co deň. Vyrábět v každé zemi všechno každý sám znamená vyrábět v malých sériích bez vysoké kvality a progresu. Myslím si, že všetko sa začína medzinárodnými vzťahmi, stretnutiami. A tieto kontakty sa najčastejšie začínajú v oblasti vedy. A když je práve takováhle perfektní základna pro spolupráci, pak už není vůbec žádný problém, aby perfektně fungoval i v rámci potom oficiálních dohod mezi ústavy i na vyšší úrovni, to znamená na úrovni RVHP. Závislost malých a středních zemí na zahraničních trzích, na mezinárodní spolupráci při výrobě součástek, prvků a uzlů se zákonitě zvyšuje. Zaostávat nechceme, proto si musíme zcela jasně uvědomit možnosti, přednosti a výhody ekonomické integrace zemí Rady vzájemné hospodářské pomoci.